Vašek, dneska prvé miesto. Ako sa ti páčilo na Jahodnej? Líbilo se mi moc, jsme se bavili už v Polsku, že jo, že se mi určitě tady bude líbit, takže se mi tady líbilo moc. Říkám škoda toho lesního úseku, který je teda docela na formule rozbitý, ale prostě měli jsme to všichni stejný, takže jsme si pěkně zazávodili a my dneska teda odjíždíme, protože nám kap končí dneska, takže se chystáme na další závody do Itálie. Ostal si 4 desatiny za rekordom, nedalo se zabojovat? Asi jo, jako nebudu říkat, že jsem nechtěl, chtěl jsem, ale prostě byl to zbytečný risk, měl jsem velký náskok, takže jsem nechtěl riskovat, že bych něco ublížil autu nebo dal nějakou neplechu. Celková spokojnost aj za tým? Jo, já si myslím, že jo, že všichni jeli pěkně, Robert jel pěkně, všechny auta, které jsme tady měli, tak kluci byli slušní, auta dojeli dobře, takže super. Takže jdete všetci domů? Jedeme, nezůstává tady akorát Robert, stage vlastně z formuly, ten tady zůstává, protože má polský mistrák a my odjíždíme domů. Ďakujem. Jo, taky.